dnešní procházku po catwalku. Prosím o váš potlesk. Kolekce Hradecký Slunovrat. Sami mladí, krásní, nadějní, úspěšní lidé. A prosím vás, vy, kdo máte na sobě tričko z této kolekce, buďte tak laskaví, oni teď budou tady chodit asi desetkrát kolem okolo zámku, vy byste mohli dělat takový vláček a přidat se k ním, jinak budete muset své tričko zase odevzdat zpátky, protože tohle tričko si nejde jenom koupit za peníze, to si musíte taky trochu zasloužit. Děkujeme. Hradecký Slunovrat 2015 Summer Collection.